hned vyzvu dalšího videa dnes po Lyric of Animals. Možná se ptáte, kde je webkamera. Není tady, protože v téhle hře jsem nějak nemohl přijít na to, kam bych jí dal, protože abych jí dal kamkoliv, tak by to pořád jako vadilo docela poslední části hry. Takže jsem se rozhodl to prostě udělat bez toho, abyste viděli celou tady tu hru, protože myslím, že to je docela podstatné. Nicméně tohle je hra, která ještě nevyšla, vychází 4. jestli jsem úplně jistý. Myslím, že 4. listopadu. Nejspíše samozřejmě také kvůli tomu, že se chystají americké volby. Jak teda totiž už nás se zapovídá, bude se jednat o politická zvířata. Bude se jednat o politická zvířata na tomto krásném ostrově nebo na nějakémkoliv z jiných ostrovů, je jich tady několik na výběr. A bojují proti sobě dva kandidáti, aby se stali prezidenty, nebo jakkoliv tomu říkají. Toho určitého ostrovy jste jeden naproti vám jeden nepřítel, kterého musíte porazit a musíte prostě být prezidenti právě vy, protože vy jste ty nejlepší zvíře, které si mohou vaši obyvatelé vybrat. Takže, můžeme začít? Ne, vy si tam to nějak postupně, takže zde si vybíráte vašeho protagonistu neboli vašeho kandidáta. Vidíte, mám tady několik možností, tady ty jsou zamčeni, získáte, takže získáte například zimního prezidenta, což myslím, že zatím moc nefunguje, protože ty achievementy zimního prezidenta, po případě jarního, letního nebo podzimního, byste měli získat tak, že vyhrajete na každé z těch základních map. A poté si teda tím odemykáte další, teda byste měl, to zatím teda nefunguje, ale jak říkám, ještě to není úplně ve finální verzi, takže se to pravděpodobně později změní. Teda jsem pevně doufám, že se to změní. Takže tady si nebudeme tady vzrat bohužel pandu, což je celkem škoda. Nicméně máme tady třeba myš, máme tady krokodýla, máme tady kohouta, máme tady piggy, elephant, donkey, bear, lion, buffalo, bulldog, hog, tanuky a makaka, to je, a ještě velká, to je všechno. Ok, kde se budeme vlci, protože vlci jsou určitě ti nejlepší lídři. Ono je úplně, koho si vyberete, tohle je čistě estetická věc, to, jak vypadat váš kandidát. Co je mnohem podstatnější, je tady to. Tohle jsou vaše schopnosti. Máte na výběr dvě schopnosti, jednu pozitivní a jednu negativní. Pozitivně můžete mít více peněz, můžete mít menší šanci na odhalení skandálů, můžete mít více logistiky, což jsou vlastně body, se kterými můžete něco dělat a můžete utrácet každé kolo, protože je to tahová strategie. Máme tady výsledek toho rally, což znamená, že budete mnohem lépe zvyšovat zájem o určité oblasti vaší kampaně. Nebo můžete taky si vzít tady to, což vám dává 25% šanci, teda ne šanci, výsledek, 25% lepší výsledek při uplácení, a to je prakticky všechno, takže to si vezmeme. Vezmeme si více peněz, protože potřebujeme více peněz, a tohle je ještě ten negativní, že můžete být nepopulární, takže nebudete moci získávat tolik lidí vašimi kampaněmi, nebo můžete mít špatný vkus, což znamená, že nebudete moc dávat moc dobré dárky, takže o 30% se sníží, sníží výsledky tady toho. Nebo můžete být prostě tak nějak divní a nemůžete, nebo tak, že se moc dobře vyjadřovat, což vám sníží o dost výsledky tady zvyšování zájmu. Budeme nepopulární. Proč nebudeme nepopulární? A naše speciální abilita, což je ještě poslední věc, můžeme blokovat nepřítel, aby vstoupil do určité oblasti. Můžeme vyřadit nepřátelovo to. Nepřátelovo, no, ano, to je dobré slovo, teďkon, které nemůžu teďkon přijít. Prostě jeho také zaměstnance. Nebo můžeme se přesouvat dvakrát za kolo. O případě můžeme z jaksi dát do novin skandál našeho soupeře, což samozřejmě zvýší jeho reputaci. A nebo můžeme se zvýšit naše počet lidí, které pro nás budou volit na použití našich logistických bodů, což je podle mě špatná věc, to se mi moc nelíbí, protože to podle mě nezlepšuje až tak moc. A nebo můžeme získat logistiku, což se mi docela líbí, ještě můžeme, myslím, že to dělá spoustu věcí, jeme si sedl, což znamená, že můžeme platit za to, aby jsme si odstranili naše skandály. Protože hodně času se mi stávalo, že skandály mi naprosto zničily. Takže tady si vyberme místo, kde budeme, máme tady letní, podzimní, jarní a zimní, a pak tady ještě jižní, to jsou ty zamčené, které dokonce myslím nedají odemknout, ale určitě se brzy odemknou. Mimochodem, možná se všimu, že to jsou asi normálně země světa, akorát prostě se tak nejmenují. Tohle je naprosto jasně Čína, tohle je naprosto jasně Německo, tohle je naprosto jasně Spojené státy, tohle jsou Filipíny, což je země, ze které pocházejí vývojáři, tady je jasná Velká Británie, tady je jasné Japonsko, tohle je myslím, že Bulharsko, tady jsem moc jistý, a tohle nevím, co je mimochodem. Nicméně, my se vezeme, jaký se vezeme, vezeme si jarní, letní, protože na ně jsem ještě nikdy nehrál. Tak a nyní si vyberete místo, odkud budete vaše teda domovská čtvrť. Může mít přístavu, v dole, v katedrále,
v aréně, kde bojí spolu kohouti, můžeme bydlet v Kapitoliu, což je myslím, že dost dobrý nápad bydlet přímo v Kapitoliu, ne z Kapitolium. Takže dostaneme větší bonus tady ke výsledku tady toho zvyšování zájmu a zvyšování zájmu o vzdělání. Populace tady té části světa je 117 700 voličů a zajímá je zdraví a náboženství. Takže teď se vzáme ještě tohleto, takže nyní tady máme naše sídlo a nyní si vybereme ještě, o co se bude naše platforma zajímat, co budeme chtít, aby jsme změnili v našem světě. Make Summer Island Great Again prostě, takže co zlepšíme? Zlepšíme pravděpodobně, se budeme zlepšovat to vzdělání, protože to máme ten bonus. Díky tomu, že začínáme tady, takže to si dáme a jak moc se o to budeme zajímat, tak na 4 body. A na 3 body se budeme zabývat náboženství, ale tady to nepotřebujeme, protože v našem domovském sídle tam budeme mít už okamžitě všechny voliče, tam všichni budou volit pro nás, protože nás budou absolutně milovat, protože samozřejmě pocházíme odtamtud. Ale možná to nebude úplně špatný nápad, možná si dáme zdraví, zdraví vypadá jako docela dobrý nápad, protože tady všude o zdraví zajímají, dáme si zdraví na 3. Tak nyní si vybereme naše zaměstnance, kteří mají prakticky úplně, teda ne úplně sami, ale mají také nějakou výhodu a nějakou nevýhodu. A také samozřejmě musíme platit a jsou různě, takže tady ten není až tak drahý, zatímco třeba aktivisti jsou nesmírně drazí. Ok, koho si vezmeme? Vezmeme si reportéra. Reportéři mohou posílat skandály, aby jsme i hned zničili našeho nepřítele. Ale myslím, že to není až tak moc jako dobrý nápad. Právníci mohou zlepšovat skandály, ale to už máme na našem vlkovi, takže to nepotřebujeme moc. Ale tohle by mohlo být zajímavé. Agenta. Agent může vytvořit skandál pro našeho nepřítele, což je myslím, že dost dobrá věc. Vezmeme si Dogondona, což bude velice dobrá věc, protože tak dostaneme logistiku, takže budeme moct dělat víc věcí. A ještě někoho levného, ne druhého píčera, ne, vezmeme si Tagat, který může varovat ostatní nepřátele, že pokud teďkon budou něco dělat, tak je okamžitě zabije, což je podle mě docela příjemné. Takže a nyní se znamená, že jo, nepřítel, náš nepřítel bude pragmatický, takže se bude snažit dělat všechno nejspíš celkem chytře. Takže nyní se můžeme asi obtížnost. Lehká, ta je moc lehká, i na střední obtížnost jsem vyhrál celkem jednoduše. Takže si dáme těžkou obtížnost. Dáme si to pouze na 15 dní, protože vám to chci jenom ukázat, ta hra funguje, dáme si 150 000 jako základ. A jdeme na to. Růsty, vlk proti růstymu. Takže já mám tady první tah. Tady bych možná tu webkameru tam mohl dát, protože tady není ten ostrov tak špatně a situovaný, protože některé jsou takhle roztačené zleva doprava, pak tady by to nebylo vidět nic. Takže to je jedno, to už je teďko nejedno. Takže tady vidíte herní mapu, tady jsme my, tohle je naše domovské sídlo. Pokud tady klikneme, tak vidíte, že pro nás volí 117 700 lidí, což jsou úplně všichni. Zároveň také tady vidíte to, co, o co se zajímá, to ta určitá oblast, a také tady vidíte, jaké máme vztahy s patrony té určité oblasti, což je celkem podstatné. V každá oblast má 3 patrony, má jednoho, který se stará o peníze, což znamená, že může z téhleté oblasti vytáhnout o 75% více peněz než normálně. Pak tady máme toho, který řídí naši cenu tady těch věcí. Tady ty čísla u toho znamenají, kolik nás to bude stát logistiky, kterou vidíte tady nahoře. A když máme dobrý vztah tady s tím, máme tady vztah na to, což je nejvíc, tak to stojí všechno o 2 méně tady v té oblasti. A pak je tady ten populární patron, který nám zajišťuje více voličů. No a pak tady máme to, kolik má ta určitá oblast peněz a kolik dostaneme peněz, pokud teď tady kliknu na Raise Funds. Takže tohle je spoustu informací samozřejmě, které jste teď asi nepochytili, ale já věřím tomu, že se do toho nějak dostanete. Takže máme tady nějakou určitou, nějaký event, který můžeme vyřešit. Musíme teda vyřešit, protože můžeme něco dělat. Takže buď, když jsme byli na nějaké charitativní akci pro mladé postižené atlety, tak jsme se dostali do dopravní zácpy. Chceme to vzdát, když nás najednou potká nějaký policista. Ha! Jako jsem tvoje velký fanoušek a víte co, můžu nás odsud dostat, jenom pro tentokrát, co řekneme? Řekneme mu, jo, klidně nás odsud dostat, to tam dá skandál, což není dobré, protože pokud skandál je objeven, tak nám to zničí naši reputaci. Na druhou stranu, můžeme ztratit 20 000 voličů. Já myslím, že jako 20 000 voličů není až tak moc, jenom to může tady pro nás volí všichni, takže
Radši takhle než nějaký skandál. To můžete vůči můžu kdykoliv zvýšit. Tady mimochodem je jeho domovské sídlo, což je přístav, kde je 120 000 voličů, takže se tady ještě víc, ano. Takže momentálně teda vede trošku, tady vidíte mimochodem, kdo momentálně vede a o kolik. Tady vidíte naše peníze a tady si můžeme přepínat různé věci, které to jsem nikdy ani nezap, takže vůbec něco tohle to je, ale tady si můžete podívat na to, jak kolik dostanete peněz, jak máte kampaň, jak máte populace a tak dále. To všechno se k tomu, tomu se jak dostaneme postupně. Nicméně, co někomu uděláme, takže tady asi někam půjdem. Vezmeme si teda nás a kam půjdem. Tady vypadá to, že se hodně zajímavý o vzdělání, takže by se asi měl jít sem na policejní stanici. Tady se taky, ale v katedrále se taky zajímají o, dost o to. A v katedrále máme mnohem lepší vztah tady s tím patronem, takže já si vezmu do katedrály, než si vezmu katedrálu pro sebe. Takže pojď sem, tak výborně. A nyní tady uděláme co? Uděláme tady kampaň. Nevím, jestli to je dobrý nápad, protože tady se o to až tak moc nezajímají. 50 není až tak moc. Tady vidíte, jak nám to zvýšila ještě reputace, tady kolik získáme voličů. Získáme buď od 4059 do 7612 voličů, když na to dotíme 20 000, což není úplně moc. Protože já se populární patron nemám moc rád, takže já bych byl velice, kdyby nás měl rád o něco více. Takže vypadá to, že agent, vezmeme si agenta, protože ten má tady bonus k dávání dárků, takže nám to zlepší naše vztahy více, takže si vezmeme tady a dáme mu dárek. Dáme k populárnímu patronovi, dáme mu kolik, dáme mu tak to se nezlepšuje až tak moc teda. 20 000 to je celkem dost drahé na to, aby to bylo o 20. Jsem se nám moc nechce teda, abych řekl pravdu. Jenomže mi to budeme nutně potřebovat. Ok, dáme mu 12 000. Jestli to trošku sníží, ale ne až tak moc, zase mi moc nelíbí teda tady to. Možná, že katedra není úplně naše nejlepší strategie, když tady ten nás taky moc nemá rád, takže to možná bylo úplně jenom, kam bych šel. Možná jsme mohli někam sem. No, mě nás nikde moc nemilují, teda bych řekl pravdu. Takže, vezmem si Dongdona, co má, jo, on má Inspire, takže můžeme si zvýšit logistiku, to nepotřebuji, protože mám 8 bodů a ještě jsem ani zdálka neutratil. Víš co, ty nám sežem peníze, protože tady získáme jako 25 000, což je strašně moc. Takže vzhůru. A ty asi se přesuneš možná taky do té katedrály a něco budeš dělat? Když něco bys tam mohl dělat. Víš co? I když počkej, já budu se tady, protože já můžu potom nějakých budoucích tazích můžu vydírat jednoho z hráčů proti hráči, teda jednoho ze zaměstnanců proti hráči, takže bych ho mohl zablokovat, kdyby třeba přešel do katedrály nebo někam. Když tam asi nepůjde, protože tam se moc nezajímá. Kam by tak mohl jít, ale? Nějak nevím, no tady doběž tam, běž tam taky, protože jsou tu pro další kolo. Vždycky ne 2000, což není moc, ale to je asi, že co bude moc dělat, možná můžeme udělat malý rally tady. Trochu zvýšit zájem o to. Možná trošičku tak, výborně, dlouho, že to bude teda za 14. 8, takže nic moc, teda neměl jsem moc štěstí teda. Takže teď jsem se 8 si to zvýšil, že mám 58, což není úplně moc dobré, ale dobře, dáme end turn. A není je na řadě on. Protože okamžitě mu tam přišel nějaký skandál. A je pár to, že se všichni jeho protihráči přesunuli tam. Což je velká škoda, že dáme někoho, kdo by mohl blokovat, protože kdybych tam přišel a zablokoval je třeba na 3 tahy, tak by nemohli dělat 3 tahy dělat, než zůstat tam. Musíme každé kolo je zaplatit, pokud nezaplatíte vaše kandidáty, tak nemůžou nic dělat, kromě sbírání peněz. Růstym začíná mít trošku navrh tady, na farmě, ale lezná se náš tak moc, takže to není až tak moc špatné. Já bych teď mohl jít teoreticky sem a nechat prasnout tady ten skandál, ale myslím, že to není moc dobrý nápad, protože jak vidíte, tak v přístavu máme všechny voliče a navíc nás tady všichni patroni nenávidí, takže tady by nám všechno bude stát strašně moc a nebudem z toho získávat skoro nic, takže to myslím, že není moc dobrý nápad. Tady potřebujeme stále tak nějak jako zlepšat vztah s těmi tím. To je strašně drahé, ale bohužel já musím zlepšit ten vztah, protože já potřebuju si přebrat tady tu místo pro sebe. Ty nám tady ještě sebereš další peníze, protože tady stále máme ty peníze, takže nám je vem. Tak. A teďkon vezeme někoho, kdo může dát trošku rally malinko. Nemyslím, že jsou na 20 000, co se mi zrovna moc, ale i když jako, jestli chceme fakt jít all in, tak potřebujeme jít trošku all in, pojď 23, 15. Už je to na 73, což znamená, že sám to asi bez už celkem dost, takže asi příštím kole budeme tady mít kampaň, což znamená, že si tady přebereme vyslat většinu voličů tady z toho místa. Takže teď je na řadě on, uvidíme, co bude dělat.
A on se přesunuje na farmu, vypadá to, že tady bude mít velký boj. No dobře, jak myslíš, ale tohleto místo už by mělo být moje. Nebo ono začíná nám pršet, ale to nám nějak moc nevadí, to není, to je jenom estetická věc. Takže zaplatíme všechny, protože to máme. Ok, co tady máme? Bohatý patron tady té oblasti po nás chce nějakou laskavost. Jeho dítě chce se chce dostat do velice prestižní školy, ale bohužel zkazilo přijímačky, ne, nedostalo se tam přes přijímačky. Dost by nám dlužil, pokud by jeho dítě se do té školy dostalo. Samozřejmě, pokud přijmu, zavoláme pár lidem a za chvilku bude jeho dítě studovat, což nám sníží jednu logistiku, takže budeme moct dělat méně věcí. Zlepší nám to vztah s ním o 35, což jako nepotřebujeme, protože mi nás absolutně miluje. A nemás budeme milovat méně, což ale taky nechci, protože to znamená, že máme dávat méně peněz a... Ten... Naše sídlo je místo, kde budeme dostávat nejvíc peněz, takže... Takže budeme muset to bohužel udělat. Sice nám máme malý skandál, ale myslím, že to asi není až tak velký problém, zase to nebude tak velký problém. Teďko bych potenciálně tady mohl někoho pozor, on vypadá to, že on přebral na svou stranu logistického toho patrona, takže teď na složenost stojí strašně moc. A to není vůbec pozitivní samozřejmě. To není ani trochu pozitivní, protože na složenosti jenom 16 stojí kampaň, 5 tohle, takže... Jak ty věci to můžu zvýšit o 12, to nám absolutně nepomůže. Ha, to bylo velice taktické, pátá, že těžká obtížnost opravdu se zvýšila celkem dost obtížnost teda. No, jak je vypadá kampaň? Kampaň vypadá jako docela solidně. Možná mu dostaneme, no asi většinu tady nedostaneme, ale... No, okay, dáme se, dostaneme tam jako... Dostaneme se teďko na hranici celkem dobrou, jenomže nedal dost dobrou hranici. To se mi nelíbí, to se mi vůbec nelíbí. Nemůžu nic dělat, mám jenom tři ty. Takže asi můžu tady udělat Inspire, což mám na další tři. A co si já třeba potom budu moct dělat? Můžu někoho zastavit, můžu zastavit jednoho z protihráčů, což vypadá jako docela dobrý nápad možná. Já to uděláme, zastavím jednoho z protihráčů, takže... logistika, ano, tři nám přibudou, což je celkem dobré. Tak. A... Jako jednou z nich vystrašíme, teda vystrašíme, budeme někoho vydírat. Budeme vydírat tři dny. Budeme vydírat tři dny, budeme vydírat tady kohouta, což znamená, že on tři dny nebude moct dělat vůbec nic. To je myslím dobrý nápad, takže threaten. Výborně. Vím, kde bydlíš. Tak, perfektní. No a ty asi nebudeš moct dělat nic, takže co kdybych tě přesunul sem. Může tady reliovat, ale to se mi moc nelíbí, protože to je úplně zbytečné. No. Nemůžu, že by se nám jako dařilo moc, těžká obtížnost opravdu je celkem dost těžká, možná když jsem čekal. On se tady přibyl všechny voliče prakticky na tady té lokaci, takže tam už dáme jako moc šancí a on suverénně vede o 100 000 voličů, což je zatraceně moc. A chytil nás při tom skandálu jednom, což nám neubralo zase až tak moc, že to není až tak velký problém. Co je ale problém je to, že tady nás stále nemám vůbec rád, to je velký problém docela. A vypadá to, že nemůžeme používat naše prase, takže to asi znamená. No neznamená, já myslím, že to znamená, že nás někdo vydíral, no to je jedno. To je celkem špatné teďko, protože teďko nevím, co přesně teďko budu dělat. A teď se přestrojeme někam jinam, tady to vypadá to, že tady to místo je pro nás ztracené, což je celkem dost špatné, co třeba tady? Tady je to jedno, můžeme jít sem, nebo sem. A možná pojďme do banky, banka je pak jako dobrý nápad. Takže vyhneme se na banku, že tady nás asi tady potřebujeme darovat něco tomu patronovi. A mě se stalo tady méně, tady tomu. Jo, to bude přesně co potřebujeme. Tak, pojď sem. Výborně, má se stát o jedno méně, což je prostě super. Pojď sem. Můžu tady udělat nějakou kampaň, jaká kampaň bude dobrá, 10 000. Nebo 4 000 nejméně, což není vůbec jako moc. Možná nás nemá rád ani tady ten, nebych potřeba dávrovat ještě něco tady tomu, jenomže já nemůžu také rozazvat peníze jako jen tak z okna. Ale otázka zní, jestli se to vyplatí, jako mu darovat a pak ještě mít kampaň nebo ne. Moment, já si tady vezmu peníze asi ze své do... Asi nemůže, tam už nic není, potřebuje ještě dva dny. Každých 5 dní se obnovují peníze. V určitých oblastech potřebuje ještě počkat, takže nemůžu jako získat moc peněz. Což není vůbec jako... Jako tady není vůbec nic dobré, jako rozhodně je se v dobré pozici, ani trochu je se v dobré pozici. Můžeme něco darovat trošku. Musíme mu dát nějaký dar, potřebujeme ho dostat jako na nějakou plus 20.
plus 21, dáme to takhle. Takže o 9%, to už je dobré, teď už nemáme aspoň ztrácet nic. No a ty asi jako si vybereš tady zbytek těch peněz, co tady zbyly ještě tady v té čtvrti. A jdeme na čtvrtý den. No co, si bral strašně moc peněz a to je všechno prakticky. Takže teďko nic neudělal, to je dobré, neudělal teďko vůbec nic, takže teďko se můžeme my jako dostat do nějaké dobré pozice. Možná. Můžeme získat 15 000 z toho voličů, anebo můžeme zvýšit zájem o náboženství. Některá zvířata v tady té čtvrti se sešla na nějakém shromáždění, aby zlegalizovala mezidruhovou svatbu, která je samozřejmě považována za něco nesmírně špatného. Protože teda z církví to považuji za něco nesmírně špatného. Tady vidíte, že prostě tahle je prostě taková zajímavá. No nic, víte co, povolíme všechno nebo nepovolíme všechno. Ne, počkat, aha, to znamená vlastně ne. Náboženská, teda pobožní, možná se mnou Bohu nesouhlasit, ale věřím v rovnoprávnost všech. To je přesně to, co potřebujeme, to nám získá spoustu voličů určitě. Tak, výborně. Perfektní. Že jsme právě zlegalizovali mezidruhovou svatbu tady, což je super. Takže, Dogondon, co pak uděláš? Tady potřebujeme si trošku zvýšit voliče. Nutně potřebujeme, kolik? 14 000 plus teda, nevím, jestli myslím, že ještě plus 20%. No, jako 14 000, musím brát 14 000, musím taky vědět, že to může být taky 6 000, což by nebylo vůbec dobré. Ale mám to za to hodit, jako příští kolo, budeme mít dost peněz, takže... Hop! 7 000 to bylo špatné. To je docela špatnou věc. 3 000 tady dostaneme, což není vůbec dobré. Tady dostaneme taky 3 000, 3 000, 4 000, 0. Víš co, běž sebrat trošku... ty běž sebrat trošku peněz, protože ty dostaneš víc peněz tady od nich. Takže pojdeš sem. 5 004. Jako furt nic moc, ale lepší než nic. Potřebujeme více peněz, taky pojď peníze, tak super. No, to bylo asi všechno. Ha, nedaří se nám, musím říct, že jsem to občas asi trochu přehnal. Ok, on se snaží přebrat naše hlavní město, což je docela zajímavé. Ano, růsty vede. Růsty vede docela suverénně. A 6. den tady máme, takže co uděláme 6. den? To je dobrá otázka, bych řekl, zaplatíme všem to 100%. A co pak tady máme? To vaši zaměstnanci nám dluží 15 000, nám řekne jeden z nějakých mafiánů. Buď zaplať, anebo ti pošleme jejich z kůži a nebo je stáhneme z kůži a tu prodáme na bližším trhu. OK. Takže, buď je můžeme zaplatit 15 000. Nebo nemáme peníze, ale možná můžeme udělat nějakou malou laskavost, což nám zvýší skandál. A nebo prostě, no a co? Což znamená, že jeden náhodný člen našeho týmu nebude dostupný. On ne teda, že ho úplně jako zdeklasuju, ale nebude dostupný pro tady to kolo. Co nám uškodí nejméně? Peníze rozhodně nemůžeme dávat, protože to je třeba poměrně velká sebevražda pro nás. Skandál se zvýší, ale kde se zvýší skandál? Tady. V katedrále, to není dobré, protože v katedrále stále ještě vedem. Ne úplně o moc, ale stále ještě vedem v katedrále, takže... Nebyl úplně spokojený, kdyby se nám zvýšil skandál v katedrále. A možná, jako bych řekl, že asi moc nepotřebujeme toho jednoho člena, dobře, víš co, nech si ho. Nech si tady Frederika momentálně nepotřebujeme, teda samozřejmě doufám, že ne. Takže jdeme na to, dáme pánové, jdeme to rozjet ve velkém, potřebujeme voliče, někde, kdekoliv. Možná v bance. Ok, jak to vypadá v bance, můžeme se opět zvýšit tohle, nebo můžeme opět darovat více jemu, jenomže nemůžu, protože potřebuji peníze, takže jo, peníze sem, protože tady jsou zase dalo zpátky, takže ty potřebuješ možná taky mi teď přinést ještě víc peněz, protože potřebujeme opravdu hodně peněz. Tak, výborně, teď už máme 75 000, což je celkem pozitivní. No a teďkon můžeme buď je utratit tady na kampaně, anebo je utratíme všechny tady na něm. Což bude super, protože vypadá to, že to se nám zvýší opravdu o hodně. Což přesně potřebujeme.
A že to zvýšíme pořádně. Vynikající. Že je to na stovce. To znamená, že v příštím kole, pokud se teda oni nerozhodnou jít sem a nepřebrat mi to, tak v příštím kole by se měli mít naprosto famózní kampaň. Pokud mi to neskazí, což teda doufám, že ne. Kam půjdeš, Rusty? Dobrý, jdou zpátky, což je dobře, vypadá, že se stahují z mých míst, vypadá, že si hlavně získávají více peněz, dobře. Dobře, což znamená, že já teďkon zaplatím všechny, protože na to mám. A ztrácíme podporu v kapitolu, což není vůbec pozitivní. Takže asi budeme muset pravděpodobně se vrátit zpátky, protože tady už nemáme úplnou kontrolu nad tím, což je, se značí tím, že to je takhle čárkované, to, že máte úplnou kontrolu nad určitou oblastí, což tady nemáme teď, což je takové špatné. To jsem ještě nikdy nestal, aby mi někdo přebral mé hlavní město, že opravdu těžká občas je velmi těžká a to ještě není ta nejtěžší, ještě tam je tam jedna občas úplně nahoře. OK, jdeme na kampaň, tady potřebujeme velkou kampaň. To je ono, to je přesně to, co potřebujeme, to nám zvýší opravdu o dost, pojď. Hlavně ne 9000, prosím tě, něco kolem 20. 16 000 je super, takže teď ovládáme, teda neovládáme, ale vedeme. Jak se to jmenuje, v bance vedeme v bance, což je vynikající. A my se přesuneme dál, což by mělo být policejní stanice, protože tam máme celkem dost dobrou schodu tady s tím, co naše platforma chce. Takže tam půjdeme s Frederikem. Frederiko má lepší výsledky na dárcích, což je dost dobré, takže my jim dáme dárek. Jako nemá, komu mám dát dárek, jestli mám na tomuhle tomu, aby nás to stalo méně, nebo tady tomu, asi dáme sem. Teď to nepoje tak nahoru, je potřeba pak ještě jeden, aby to opravdu vyletělo nahoru. A tady zase dáme peníze. Peníze jsou celkem problém jako pro mě, vždycky v téhle hře je pro mě, nejvyšší problém pro mě jsou peníze v téhle hře, vždycky. No myslím, že se asi zvedneme těch 8000 zbývajících. A to jsem udělal chybu, protože tam se na mě chodí, protože tady to všechno strašně drahé. OK, zůstaneme tady, máme 21 000, což není moc. A nevím to jako moc dobře z naší kampaní, mám taky pocit, že suverénně prohrajem. A oni se prostě snaží tam přebrat naše hlavní město. Ha, dobře. Jo, my nesuverénně prohráváme, tohle to je naprostý fail, dámy a pánové. No výborně, protože máme zadarmo 5 logistiky tady pro tady to kolo. Protože přece počasí říká, že dneska bude modrý měsíc. Modrý měsíc pouze trvá den, takže to znamená, že budeme lépe pracovat. Dobře, máme 15 logistiky, jenom že to nám je úplně k ničemu, protože my stejně nemůžeme pořádně využít. Takže kde můžeme získat hodně peněz? Nikde, je mi to úplně jasné. 2000. Proč nás ty patroni nemají rádi? Buď za prvé nás nemají rádi a za druhé tady ty místa nemají moc peněz, nejsou moc bohaté. Bohatá tady ty mají třeba jenom 7000, což je strašně málo. Co 2000 nám dají, což je taky strašně málo. OK, máme jenom 16 000, takže nemůžeme chodit skoro nic, takže potřebujeme více peněz hlavně. Takže asi všichni prostě si také seberete malinkatou část peněz, ty potřebuješ někam jít, ale nevím teda kam ještě přesně půjdeš. 2000, 3000, sem by to bylo dobré asi. Takže pojď sem. OK, budeme prostě tady to kolo se budeme sbírat peníze. 3000, moment, nedostaneme víc tady? Dostaneme víc tady, takže budeme sem. Výborně, více peněz a asi dostaneme tady opět víc, takže půjdeme ještě sem a víc peněz, tak super. No mám aspoň něco víc peněz, ale ne moc. Vypadá to, že Růst si vzal nějaký, máme nějaký skandál v našem sídle, což je dobré, protože ho můžem použít tam Frederika, nebo jak se jmenuje. Jo, Frederika můžem použít, aby ten skandál odhalil a tím pádem mu trochu poškodil reputaci tady, což by bylo docela dobré. To bylo celkem dost dobré. Takže, co teď uděláme? 28 000, což není moc. Nemůžeme to dělat až tak moc. Nemůžeme dělat to všechno, co bych si přál, aby jsme mohli dělat, což je ten největší problém. Frederico, trochu, jako daruj trochu tady tomu, ale ne moc. Tak, výborně, plus 23%. Můžeme utratit všechny naše peníze tady v tom kole, protože já potřebuju se na voliče. Voliči! 6000, to by to taky za... Proč já také mám takovou smůlu na malá ty? Dobře, pojď sem. Race fund, a zde už nic není, tady už není ani koruna. Můžu dostat logistiku, ale to je mi celkem k ničemu. No, to je mi úplně k ničemu. Ano, to je mi naprosto k ničemu, takže to dělat ani nebudu. No nic. Já se to měl na někdo zkoupit, protože já jsem předtím hrál na tu normální obtížnost.
a hrál jsem takovou jako hodně nekalou soutěž, že jsem hodně podplácel a to jsem suverénně vyhrál, to jsem vyhrál asi o 100 000 hlasů. Jo, vlastně já nemám ani koru, takže nemůžu nikomu zaplatit. To jsem tak nějak se zapomněl. Takže teď můžu jenom sbírat peníze tady v tom kole víceméně. Tak, co pak tady máme? Může, chce, abys tohle to měl. Nějaký posliček jednoho z bohatých patronů říká, že nám dá spoustu peněz. To je zajímavé, to je velice zajímavé. Děkuji za tvůj velice, velice štědrý dar. Jistě. Sice máme z toho skandál, ale máme peníze. To potřebujeme mnohem víc. Mnohem víc. Protože teďkon můžu darovat tady tomu. Tohle. Ne tolik teda. Můžu tomu darovat tohle a to znamená, že to pojede na 100% a to taky znamená, že budeme moc mít super kampaň, teda budeme mít moc super kampaň až ve chvíli, kdy budou moc tady ti něco dělat, protože teďko nemůžou, jelikož nejsou zaplacení, takže můžou pouze sbírat peníze. Okej, ty nemůžu dělat vůbec nic tady, dobře. Den 10, takže se všechno se obnoví, takže budeme mít opět peníze z naší hlavního města, pokud teda mi nepřebral už i toho. Doufám, že mi tady nepřebral toho patrona, že mi stále má rád mě a ne jeho, to by bylo docela jako tragické. Protože pak už bych neměl žádné místo, kde bych mohl dostávat peníze. Ano, zaplatíme jim, jistě. Máme tady další věc. To je patron, který nám může snížit tady, já nevím, jak bych vám říkal, prostě tady ten patron na logistiku. Po nás chce nějakou laskavost. Můj syn je stíhán... Ne. Jo, můj syn je stíhán za to, že zranil jiné zvíře. Můžeš mu pomoct, aby se nedostal do vězení? Západ zvířat. Tenhle incident se nikdy nestal. Místo toho pomohu tomu. Té oběti. To je docela drsné. Nebo promiň, ale nemůžu ti pomoct. Což tam zvýší skandál. Nevím teda, proč tam zvýší skandál. To nám sebere a dva body logistiky, ale na druhou stranu zase nám to s ním lepší s ním vztahy, což potřebuju docela nutně. Takže on nepojde do vězení, což je pozitivní, teda pozitivní to, že jsme za to dostali skandál, ale to je jedno. Takže peníze. Jdeme brát peníze. Otcem. Jako tady toho mi nepřebral, ale přebral mi tady toho, takže mi teďko všechno stojí plus 2, což je strašné. No nic. Tady už nemůžu dělat zase nic, že? Ne. Vlastně můžu, protože já tady můžu vzít logistiku, můžu si vzít 3 body logistiky, takže potom... Můžu tady mít tu kampaň, kterou jsem tady chtěl mít. Tak, a hop! 9000, proč mám takovou smůlu na tady ty čísla? Wow. Tohle je naprosto trapná kampaň. Jsem naprosto suverénně prohrál. Protože on opravdu jede. Super. Den 12, zbývají 4 dny a my suverénně prohráváme. Ale stále jenom o 100 000, jenom. Ne, výborně, ale vypadá to, že tady už ovládáme tady, třeba tady neovládáme, ale máme tady převahu, což je super. A je naprosto super, jenže mám převahu zatisky ve celém zbytku. Jenomže stále tady ještě 338 000 nerozhodnutých voličů. Já se podívám jenom podle čeho budou volit v určitých oblastech. Tady nebudou volit podle ničeho, třeba tady prostě asi budou volit jen tak, jak se jim zachce. Tady budou volit podle toho, kdo má lepší vztahy s patronama. Takže... No! Máme lepší vztahy se všema patronama, takže tady by... Pokud teda se nerozhodne sem jít, tak tady by mělo více voličů volit pro mě. Tady asi suverénně budou volit pro něj. Na farmě. Máme to úplně jedno, protože tady má naprostou převahu. Co tady? Tady má taky převahu. Má. A to jsou rebelové. A vypadá to, že tady nevolí podle ničeho, takže tady to bude taky náhoda. Tady nejvíc akcí, které jsme udělali. A vyšší platforma, což máme obojí. Takže tady by měl taky hlasovat pro mě. Jako oni v těch nerozhodnutých oblastech budou většina hlasovat pro mě, ale mi sám to bude stačit. Pravděpodobně ne. A mi řekl, pak tam to určitě nebude stačit, ale uvidíme. Ještě stále není rozhodnuto, protože je spoustu nerozhodnutých voličů. Takže Frederiko. Co budeš dělat? To je dobrá otázka. Co jak to vypadá tady? Jako tady se sice zajímají o vzdělání, ale strašně málo, takže tady bych musel reliovat, což nám samozřejmě opět mám jenom 10 000. Což znamená, že potřebujeme peníze. Což znamená, že hned
5 bodů dopryč půjde. To není vůbec dobré, ale bohužel také to prostě je. Kolik stojí to darování standardně. To přečetli by tam 25, což znamená, že nebudeme muset dělat už vůbec nic jiného. OK. Se potřebuji zase vzít na druhou... Oh, proč? To si strašně moc, já nemůžu si vzít to zpátky na tenější stranu. Takže, ne, si nemůžu, protože to taky nemáme dost peněz. Můžeš inspirovat. Což by nebylo vůbec špatné, kdybys inspiroval. Ale radši bych s tebou šel někam a pokusil se něco přebrat. Třeba tady. Třeba tady resort. Tam to ale až za 3 kola. Takže to nebude asi moc jako příležitostí cokoliv dělat. No to je jedno, tady nám sežen trochu peněz. Tady jako nemůžu dělat nic. Ty se můžeš furt někam pohnout, ale kam? To je dobrá otázka. Možná pojedeš s ním tady do resortu. A nebo se pokusíš přebrat třeba tady to místo nepřebereme, protože tady nemáme vůbec žádnou. Tady máme velkou schodu. Myslím, že katedrálu stále můžeme jako dostat. Možná, snad. Zkusíme přebrat katedrálu. Když se tam nemáme dobrý vztah tady s tím patrem, takže ta činnost je strašně moc. Tolik problémů tady máme. Pozor, dámy a pánové, tady to jede. Oni se snaží opravdu přebrat naše hlavní město, což je špatné, protože tam je nejvíc voličů. OK. Jak tam jsme? Ale oni nám... praskl nějaký skandál, jaký? V hlavním městě, že jsme zatěli 8000 voličů. Což není vůbec dobré, podle toho, čeho se rozhodují mimochodem. Podle toho, kdo má více voličů, co je moc dobré, a kdo má větší vztah s patronem, což by se měl být taky my. Takže vypadá to, že stále budou volit pro mě, což je dobře. Takže zopak tady máme, vypadá to, že někdo obsadil školu. Rebelské gorily obsadili školu. A vyhrožovali, že všichni studenti zmizí, pokud jim teda nedáme 25 tisíc. A obyvatelé se ohlíží na mě, abych něco udělal. Takže buď zaplatím 25 tisíc, což teda fakt nechci, nebo ztratím 4 body logistiky, což je podle mě mnohem lepší strategie. A nebo, ať ty studenti chcípnou. Takže výborně, vezmeme si tady to, protože podívejte se na to, dáme panové, najdu máme všechny voliče tady v tom místě a suverén se přebere katedrálu, což jsem chtěl udělat stejně, takže... Super, stále nás to jenom 4 body logistiky, 4 body logistiky za všechny voliče v určité oblasti je podle mě famózní výměna, takže... Tady máme taky nadpoloviční většinu a to znamená, že budeme asi sem. Bude jít pouze 3 dny, takže Dongon bude sem. Frederika to pošleme asi sem. Aby mírně obdaroval koho? Tohohle. Ano, tohohle obdaruješ. Tak. Super. Potřebuji někdy získat peníze, což tady nevím, kde přesně udělám. To jako... Mě nějak tak nějak nedochází, kde bych mohl jako něco takového vůbec provést. Přede se jenom 3000, což je strašně málo, ale bohužel, jako nic, že se mi nezbyde. No a ty nemůžeš dělat vůbec nic. OK. Ten 13. Udělal jsem vůbec něco s ním. OK, tady mi dáme nějaké obrovské skandály, mám tady 6 bodů skandálu. V našem hlavním městě, což to má, že asi praskne teďkon, nebo ne? Neprasknu skandál, to se docela dí, neoprasknu, už jsem myslel, že ne. Ano, obrovský skandál, on mi opravdu přibírá voliče jenom tím, že tam prostě skandály. To znamená, že asi tady to kolo stavíme celé tím, že tady ty OK, 60. To znamená, že tohoto asi taky nemá moc cenu. To není dobré, já za chvilku ztratíme hlavní město. Ale zbývá jenom 2 dny. Doufám, že ty 2 dny to ještě vydrží. A že tam bude více voličů volit pro mě teda. Protože pokud ne, to bude hodně špatné. Já zbývám do toho resortu, že? Takže to nemůžu, protože já tady nemám vůbec nic, takže potřebujeme zůstat tady. A tady potřebujeme něco udělat, ale nevím přesně, co tady mám udělat a jak to mám udělat, protože já už se s nikým nedostanu, kromě teda vlka, že se tam dostanu s vlkem. V dalším kole, takže pojď tam. Proč tam nejdeš? On se nemůže hýbat, už jsem s ním hejbul tady v tom kole, to ani nevím. Já vlastně hejbnu, protože jsem se chtěl spodívat sem. Jistě, takže se tam nedostanu. To bude ještě hodně akční. Peníze tady nejsou, je tady málo peněz, co za 5 bodů logistiky fakt nechci. Možná se sem pár voličů tady. A budu doufat, že to vyjde. To asi nebude jako něco moc. 8000 jenom tady dostanem. No 3000, víte co, ale zkusíme to.
Výborně, máme více voličů tady v tom místě, což je docela dobré. Hlavně kvůli tomu, že nerozhodnutí voliče se budou rozhodovat hlavně kvůli tomu, podle toho, kdo má více voličů a taky kdo má větší vztah s patronama, což asi, no jako máme větší vztah s dvěma patronama. A kdo tady udělal více akcí a podle mě tam neudělal ani jednu teda růsty, takže ty by to měl znamenat, že tady by měl volit pro mě. Tady v nerozhodnutí voliči, ale uvidíme. Já tady udělám ještě jednu akci, takže si seberu peníze, abych ty akce ještě trochu nabobtnal. A 5000 a ty sebereš kolik? Taky přibeže 5000, ale ty sebereš, ne, ty sebereš o něco malo víc, takže ty sebereš ty peníze. A výborně. A uvidíme, jak se to celé vyvine. Jsme skoro na konci. Tak, on tady celé zvyšuje ten skandál, tady už máme opravdu neuvěřitelnou vlnu skandálu. Takže asi teď praskne další skandál, protože tady máme 7, není možná, aby nepraskl skandál každé kolo. Mhm. Jistě, 20 000, takže pravděpodobně tady jsme ztratili. Ano, tady jsme ztratili, bohužel. A nerozumí voliči už stále povolit pro mě, protože já mám stále ještě větší tu. Já mám tady stále ještě víc, no to je ale není vůbec dobré. Takže co chtějí tady? Tady bychom mohli dostat více voličů, ale bohužel nedostane. Můžu dostat více peněz. Takže bude docela famózní. Více peněz asi určitě chci, logistiku nepotřebuju. Více peněz chci, ale co to vůbec je? Takže, přijde k nám jakási opice v obleku. Tenhle ten úžasný pozemek je lepší, jak by byl využit lépe jako obchodák než jako škola. Věříme, že dokážete přesvědčit majitele tohoto pozemku, aby nám ho, prodal nám. No, já myslím, že určitě ano. Takže to znamená, že tady se sníží zájem o to, o vzdělání. Takže tady asi nedostanu vůbec už žádnou tu. Tady už nebudu mít asi moc šanci. Na druhou stranu, higher platform. Já mám stále větší platformu, protože on tady nemá žádnou platformu, že tady by stále měli volit nerozumět voliče pro mě. Snad. Teda jsem pevně doufám, že to tak bude. Tady možná uděláme nějakou malou kampaň, abych zkusil jako přesunout ty voliče zpátky na moji stranu. To nebude úplně jako, to úplně ideálně, ale já už nic jiného dělat nemůžu. A já potřebuji tady ty voliče, protože tady je nejvíc voličů ze všech mých, které mohou získat. Což tam až tohoto nudně potřebuju získat. Typa tady. Tady to nepadá taky moc dobře. Protože nerozumí voliči, oni nevolí všichni. Oni nevolí všichni ty nerozumí voliči, oni volí třeba jenom půlka, nebo třeba jenom tři čtvrtě, nebo třeba jenom čtvrtka. Což znamená, že jako na ně nemůžu až moc spoléhat samozřejmě. Takže možná, že bych tady měl ještě zvýšit svoji platformu malinko, když, jako to už bych si, to už se spíš zlepším tady teda než tam, tady by to přišlo jako také logičtější. Takže mrskneme všechny naše peníze sem. Mrskneme všechny naše peníze sem, bohužel už nemůžu dělat tady nic. Můžu tady dostat ještě malinko víc peněz, ale to už je tam tak nějak zbytečné, tady nemůžu bohužel mít kampaň, což je škoda. Kolik můžu dostat bodů? Jeden, můžu dostat jeden bod logistiky a utratit za to jeden, a to se vyplatí samozřejmě. Banka je dobrá, ta je pro nás. Myslím se všechno, co je pro nás. Tady je více akcí, já nevím, jestli tam udělal nějaké akce tady ten růsty. Takže možná, že tam půjdu a zkusím jako udělat nějakou akci, když nevím, jestli na ní vůbec budu mít. Výborně, budu mít aspoň na Race Funds. Což nevím vůbec, jestli se počítá mezi akce, ale zkusím aspoň něco. Nebo něco tam udělat. End turn, je tady den 15. pro růstyho. Který uvidíme, co udělá, vypadá, že nepřibírá další voliče, což je pro mě to nejpodstatnější. No a je tady, dámy a pánové, jsou tady volby. Uvidíme, kdo bude volit pro nás. Takže máme tady katedrálu, katedrála ta volí celá pro mě, takže hned dostaneme 33800 voličů. Takže přístav ten volí celý pro Rustyho, ano, to je celkem problém, protože tam je 120 000 voličů. Je se i dostává do vedení, celkem docela výrazného vedení. Pak tady máme tohle. Tady by snad měli volit pro mě, ano, výborně, volí pro mě nerozumí voliči, takže tady dostaneme více voličů než on. Výborně. Co pak tady máme dál? Tady volí všichni pro něj, takže... No, 3000 voličů volilo pro mě, takže aspoň něco, ale vypadá, že suverénně prohráváme. Naprosto suverénně prohráváme. Tady by měli volit pro mě, ano. Volí pro mě. Takže malinko to stáhnem. Tady budu volit pro něj, protože tam byl jenom on prakticky, ano. Tam jsme vůbec se ani nedostali do toho místa, takže to bude pro něj. A teď by mě zajímalo, kdo bude volit pro koho. Protože teď už ten, jo, ještě banka, ta volí pro mě. Banka volí pro mě.
Ale teďko by to zajímalo, protože tady to není nic rozhodnuté. A jedem. Tady více volí Prustyho. Jsou zelice zelí na mě v dolech. Takže uvidíme, jak to bude dál. Tady. Volí víc lidí pro mě, výborně. Víc voličů. 28%. Stále v suverénně prohráváme, ale... Tady. Víc volí Prustyho. Což je celkem dost špatné. To už prohrajeme, teď už máme šance, jakože by se mohli nějak vyhrát. Tady ještě volí víc lidí Prustyho, protože tam asi udělá přece nějaké akce. Ale vypadá to, že suverénně vyhrál. Tady by si měl ale víc lidí volit pro mě. Ne, ani tady by se lidi volí pro mě. Jo, tak takhle. Ona mě zradila. Rybářská vesnice mě zradila. Ano, a suverénně se prohráli. 247 tisíc proti 384 tisícům. Ale jak vidíte, jako nevyhrál zase až tak o moc více okrsků, ale prostě také to je. Myslím, kolik utratil, myslím, moc peněz, což je docela problém. No. Takže se prohráli. A na tohle to by měla být tadleta. A na tohle to je svatoušská kampaň. Já jsem to zase v notebooku, proto tady ještě nám žádné jiná, tady se vám postupně nějak střádají. Já jsem jednu machiavelskou, což je opravdu zlá, že prostě uplácíte a vyhrožujete ostatním a tak podobně, což to jsem suverénně vyhrál, to je super taktika. A připomínám, že pragmatická to je tak nějak jako něco mezi tím, že občas toto, občas tamto. Tohle jsou, dáme pane politika Animals, pokud máte zájem o další videa z této hry, pokud třeba chcete vidět nějakou velkou kampaň, nějakou 30-denní kampaň, nějakou opravdu pořádnou, tak určitě napište do komentářů tohle videu, nemusíte palce nahoru a já bych se s vámi prostě tím rozdostal Hey Planet a uvidíme se tím dalšího gameplay videa.